že pojďme do Římanů 8, 16 až 17 a říká se tam sám ten duch svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. Takže vidíme, že duch svatý je něco jiného než náš duch. Náš duch je jedno s Pánem Ježíšem, jedno s Kristem, jsme napojeni na ten vinný kmen, jsme na tolesti. A do našeho ducha, který byl stvořený, který, novým, který jakoby se znovu zrodil, byl stvořený k tomu, aby se do něho nastěhoval Bůh sám, aby se do něho nastěhoval Duch Svatý. A ten Duch Svatý svědčí tomu našemu duchu, že jsme Boží děti. A to sytí našeho ducha. Potřebujeme, že náš duch je to, co potřebuje být krmený Božím slovem, protože to je ta duchovní bytost a duchovní podstata, která v nás roste. A říká, že jsme Boží děti, mu říká ten Duch Svatý, když se rozněcujeme, tak právě když se modlíme v jazycích, tak to buduje víc a víc, rozněcuje tu naši duchovní identitu a roste, roste a proniká to naše duše a tělo celé na nás. Říká, že jsme děti Boží, takže jsme děti Boží, když chodíme podle ducha. Respektive jsme i to bez toho, ale když chodíme podle ducha, začínáme projevovat a manifestovat jako děti Boží. Protože říká dál, jsme-li však děti, jsme i dědicové. Dědicové Boží a spolu dědicové Kristovi. A, co, jakoby, a jak chodit Božím dědictvím? Jak chodit zaslíbeně? Chodit podle ducha. Mluví o tom třeba Židům 6, 10 až 17, myslím, že jsme to procházeli, že potřebujeme jednat na základě těch zaslíbení. Potřebujeme jednat na základě těch zaslíbení. A prostě jednat na Božím slově, protože ty zaslíbení jsou daný tomu duchovnímu člověku, té duchovní podstatě. A to duchovní nemyslím, že se hodiny modlíte a že hodiny chválíte a hodiny a dny se postíte. Duchovní přemýšlím, myslím, že začínáte myslet jednak, že začínáte myslet v souladu s Božím duchem a jednáte tak. Takže jsme-li děti, jsme i dědicové, dědicové Boží a spolu dědicové Kristovi, pokud spolu s ním trpíme, abychom byli spolu s ním také oslaveni. Takže snášíme ty stejné boje, snášíme ty stejné tlaky, jako Pán Ježíš snášel a jsme s ním prostě, a díky tomu jsme s ním i oslavovaný, že v našich životech je zjevený Kristus. Mám totiž za to, že utrpení nynějšího času se nedají srovnat s budoucí slavou, která na nás má být zjevena. Vždyť celé tvorstvo toužebně vyhlíží a očekává zjevení Božích synů. A to celé tvorstvo toužebně vyhlíží a očekává je zjevení Božích synů. To je silný. A to je, že to utrpení s budoucí slávou, to není jako, že to musí být vzdálená budoucnost, může to být jenom chvíle. Ale to je to, co když my trpíme spolu s Kristem, co je pak na nás vidět, je prostě on. A byl jsem jednou, jsem měl takový nepříjemný rozhovor s těma lidma ze sboru a ta paní do mě úplně nakřičela za věc, kterou jsem vůbec nemohl. A já jsem tak na ní koukal, jenom usmíval jsem se a pak mě ten manžel bral stranou a říká mi, no, ty jsi úplně zářil, jsi jako takový anděl. A já mu říkám, jo. A viděl jsem, nebo prostě zpětně na to vzpomínám, to bylo přesně to, jsem trpěl s Kristem, snášel jsem ty druhý lidi, miloval jsem je a pak jsem byl oslavený s ním, že on zářil skrze mě. Takže to tvorstvo čeká na zjevení Božích synů, těch lidí, co budou chodit podle teda ducha, podle duchovní podstaty. A co tady na tom chci ukázat je, že jsme spoludědicové Kristovi, že dědictví začínáme chodit, když se známe podle ducha. A to je potřeba obnovovat tu mysl, protože mysl se staví proti poznání Boha nebo nějaké té myšlenky. Musíme dát do souladu s Božím slovem. A tak a odřídit je pod Krista. A potom se to na nás začíná projevovat. A je psaný, že 2. Korintským 1.10, 1.20, že všechny zaslíbení jsou v Kristu ano. A my jsme to amen. My jsme to amen. A to je to, musíme, potřebujeme si uvědomit, co se týče proroctví. A proroctví je to, na co budou ty další aktivity, nejenom dneska, ale dál. Proroctví je to, základ jménem proroctví je to, že lidi, nebo prostě vidíte, že lidi chtějí, aby jim byl prorokovaný a máš pro mě slovo, bratře, a tak. A chci slyšet od Boha, ale potřebujeme si uvědomit, Bible je základní proroctví pro náš život. Jak chodil Ježíš, Ježíš je proto ty Božího syna, chce, abychom všichni chodili. A tak já prorokuju nad svým životem a můžete prorokovat se mnou, a to je ta aktivita. Prorokuju nad svým životem a říkám prostě, budu skládat ruce na nemocní, oni se budou uzdravovat. Budu brát hady do rukou a vůbec mi neublíží. Vypiju-li něco jedovatého, vůbec nic se mi nestane. Vyháním démony, kážu evangelium, pořím prostě mocnosti, posouvám evangelium dál, činím učedníky. Jsem spravedlností Boží v Kristu Ježíši.
jsou ve mně všechny poklady moudrosti a poznání a dostávám je skrze Ducha Svatýho ven. Rostu v poznání Pána, znám Boha, zjevuju Boha tomuhle světu, zjevuju Boží slávu tomuhle světu. Bůh je oslavený na mém životě, Bůh je oslavený tím, že přijímám. Všechno, co jsem požádal, přijímám a budu to mít. Jsem jedno s Bohem. Přemýšlím jako, že jsem jedno s Bohem. Zastupuju Boha. Jsem Kristův velvyslanec. Jsem pevný ve své mysli a nevzdaluju se od slova. Všechna ty zaslíbení, kolik jich jen je, jsou ano a amen pro mě v Kristu Ježíši. Chodím podle ducha a ne podle těla. Bůh je mocnej v mém životě udělat to, co zaslíbil. Neužiju se, ale žije ve mně Kristus. V mém životě je vidět Kristus, zjevuje se Kristus, mám slova poznání pro lidi, mám proroctví pro lidi, teče Boží moc skrze mě, uzdravu lidi, proudy živý vody tečou z mýho nitra. Jsem štědrej, zaopatřuju chudobný, vysílám misionář, dostávám evangelium až na samý konec země. Buduju církev, jsem přínosem církve, nejsem jenom posluchač, ale jsem konatel Božího slova. Jsem pevný v Kristu Ježíši, jsem pevný v karamflecích a ďábel mě nemůže zatlačit. Jsem pevný a já zatlačuju ďábla, mám štít víry a zatlačuju jim ďábla. Mám Boží slovo a mluvím ho do ďáblových řád a jeho řády padají a kosím ďáblové řady a jeho plány Božím. Modlím se v jazycích, jsem budovaný na vnitřním člověku, mám obnovovanou mysl, vím, co je Boží vůle a konám Boží vůli, jsme jedno. Mám stejné myšlení, které bylo v Kristu Ježíši, jsem pokorný, zdávám Bohu chválu, zdávám slávu Bohu, zakládám sbory, šířím evangelium. Učím další lidi následovat Pána. Říkám jim, následujte mě jako následuju Krista. Odříkám se věci, které nemají nic společného se zbožností. Odříkám se bezbožnosti a žiju s Bohem. Žiju s Bohem. Bůh se mi dává poznat a vyučuje mě. Takže beru Boží slovo. Jsem dělal, že se to nestíhali. Ale vemte zaslíbení, které jsou dané Kristu. Kristu, protože to je pro vás. Protože to je vaše DNA, jste nový druh lidí, jste jedno s Bohem, jste jedno s Kristem. A mluvte to ráno, večer, přes den s pevností, s rozhodností do vašich životů. A nejenom tak, že to řeknete, ale mluvte to pevně, z ducha, že prostě z vnitřní pevností to řeknete, že takhle to je a musí se to poslouchat, že tohle bude vykonané v vašem životě a bude to zjevený skrze váš život. Takže to je základ proroctví, že je psaný zjevení 19.10, Ježíšovo svědectví je duchem proroctví. Takže všechno, co vidíte na Ježíšově, je proroctví pro váš život. Tak to uchopte, to je vaše dědictví, začněte v tom chodit, jednat, mluvit.